Kamila, jaké oči se ti líbí na ženách? Modré. A ty sám máš jaké oči? Zelené. Zelené. Pamatuješ si na své první rande? To bylo v první třídě, už moc ne. A na poslední? Radši ne. A to prvé bylo situované v šatně, v školské, alebo na lůke, alebo za školou, alebo pod čeršňou? To bylo na louce u lesa. To je pěkně situované rande. Mm. Takže romantiku máš rád? Mám. Prosím, ukážte vy oči na chvilku. Já si dovolím pozrieť vaše zelené, aj keď sú za zaujímavými brýlami. A poprosím vás, Kamil, z geometrických tvarov, a povedzme, ktoré aplikujete v svojich obrazoch, čo je vám bližšie, nejaký ovál, alebo trojuholník, alebo priamka? Pracuji s kruhy. Mm-hmm. Ale nejradši mám kosočtverce. Ne, opravdu kruhy. Mm-hmm. V dětství měli jste bicykel Pionír nebo jiný? Ne, Esku. Esku? To byly krásné chvíle, že tak prý zo školy odhodit aktovku, sadnout na kolo a už se. Pokud mi ji nezabavili rodiče. No. A pamatuješ se na nějakou úžasnou dovolenou z dětství? Tak v socialismu, že to moc nešlo, takže my jsme, ale úžasný dovolený byli vždycky na chatě. Protože to jsem vždycky přijel s rodičema na chatu. Pomohl jsem mi s baglama a vzal jsem si dalekohled a běžel jsem naposled do lesa. A tam jsem strávil tak 2-3 hodiny. Kamil, existuje nějaký vzťah ty a hřbitovi? Tak na to, že tam mám pár známých a rodiny, jako nějak moc ne. A čo ťa povedzme z architektury priťahuje? Dalo by sa to pomenovať, ktorý štýl? Či je to secesia, alebo baroko, čo? Gotika? Gotika. Secesa. Bol si niekedy nejakom hlbokom vinnom sklepení, povedzme na Morave? Bol si niekedy tako na vínku a zostúpil si do podzemia tam, kde sú tie sudy? No, to som nebyl. To sa priznávam, že ne. A vidím v tvojich rukách vínko. No, tak to je moravské, tak nemusíš do sklepa. Áno, a pred chvíľou si pal, že je muškátové, že? Ano. Takže vonia pekne. No. A ktoré vína sú ti bližšie, červené alebo biele? Červené. Červené? Modrý Portugál. Modrý Portugál. Mm. Mm. Prosím ťa, vláčiky v tvojom detstve, TTčko alebo H.O.? H.O. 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 Čiže tie väčšie. Áno. A mal si aj niekedy pod stromčekom vagónik alebo lokomotív? Áno. H.O. To boli pekné chvíle, že? Byli. Vláčik si nájsť pod stromčekom. To klukovskou či sa rozzáří. To. Chtěl som si celú drahu, ale tak ty vlaky taky byli dobré. Jo. A Kamile, zeptám se tě, jaký máš vztah s rodiči? Prozraď nám něco o tvých rodičích. No, s rodiči mám vztah velice dobrý, výborný. Hodně mi pomohli. V životě. Mám je rád. Hmm. Bylo období, kdy jsem s otcem nemluvil samozřejmě. Hmm. Ale to jsou taková období, prostě to mají asi všichni. Viem o tebe, že jsi dobrý kuchár a spýtám se teraz na také jedlo najobľúbenejšie, nie tvoje, k tomu se dostaneme až za chvíľu. Jedlo v podaní tvoje mamy. Čo si spomínáš v detstve, čo ťa úplně tak slinky ti tiekli, keď si vedel, že mama čo pripravila? Vepřo knedloze, jo. Aha, to je nádherné, voňavé. S kačicou, alebo? Alebo to bolo? No, spíš to vepřový. Vepřový, jasne. Lebo niekedy na Vianoce býva aj s kachnou, alebo s husou dokonca. Ja mám radši buček. Aha. A z tvojich jedál, teraz v tomto takzvane dospelom veku, ktoré jedlo ti najviac chutí? Viem, že tuším, tvoja dcerka Segedín obdivuje v tvojom podaní, ak sa nemýlim. No. Chutí aj tebe? Jasne. Segedín a pak ta Čína. Mm-hmm. Nějaká dobrá Čína. Svíčková. Mm-hmm. Klasika. Ty a šport v dětství. Byl tam nějaký šport, alebo vždycky si byl skôr taký vedátor a tieto naháňania za loptou alebo za pukom neboli tvojou doménou?
No, ku podivu za lobdou ne, ale hrál jsem hokej závodně. Mm-hmm. Dokonce v 15 letech jsem hrál za dorost Savítkovice. Mm-hmm. A tenkrát mě trénoval mistr světa pan Černík. A teraz trošku odbočím zas v zmysle otázok. Keď si spomenieš na celý svoj život a nočné sny, čiže zdání, ktorý sen ti vytaje v tvojej pamäti? Ktorý najviac na teba zapôsobil? Nejvíc. Jo. Ktoré zdání? Nejvíc na mě zapůsobil živý barevný sen, který byl i bolestivý celkem, když mě našli rodiče ráno pod postelí. To jsem letěl jako pilot RAF. Sestřelil jsem pár německých letadel a pak mě vlastně zastřelili. A to se mi zdálo a to opravdu i bolelo. Já jsem prostřílený hrudník. Normálně jsem cítil, že mi teče něco teplého po hrudi a ráno mě našli pod postelí. Rodiče. Mm-hmm. To byl asi fakt nejúžasnější sen. Teda jako, byl i hrozný na jednu stranu, ale prakticky takový sen jsem v životě už neměl. Mm-hmm. Mm-hmm. Kostolný orgán po česky varhany. Miluju. Miluješ? Handla alebo Bacha? No, spíš Beethovena. Beethovena? Mozarta. Potom Jean-Michel Jarre. Bol si niekedy v jaskyni ešte so školou? Navštívili ste nejakú jaskyňu, povedzme, na Slovensku? Určite. Demenovské jaskyne. Macucha. Vieš si predstaviť expozíciu tvojich obrazov v nejakej jaskyni, alebo skôr by si ich dával na svetlo Božie, čiže na povrch zeme? I v tej jaskyni. I v tej jaskyni. Kamarád by hral na didgeridu a když by se to nasvítilo, by to bylo úžasné. Kamile, říká se o malířích, že mají rádi bohemský život. Je tomu i tak u tebe? Prošel jsem si tím. A dokázal by si nyní představit svůj život třeba jako mnich někde v klášteře? Ano, o tom jsem strašně toužil, když by bylo nejhůř. A závidím, já jako nezávidím jako vůbec, ale to je taková zdravá závist. Protože jsem viděl dokument v Thajsku, nebo tam někde prostě v té oblasti, když policajt řídí křižovatku a rozhodne se zrovna, že toho má plné zuby, tak může odejít klidně bez udání důvodu do kláštera třeba na půl roku a oni mu to omluví a on tam vlastně může se vlastně dát dohromady a pak se zase vrátí do práce. To bych potřeboval. To je úžasné. To je úžasné a chtěl bych do klášteru někde v Japonsku nebo v Číně. A Kamile, ty nejenom, že maluješ, ale i taky šiješ. Přiznej se. Ne, už ne. No, ale viděli jsme jedno také rúcho, velmi zaujímavé. Je mi velmi lúto, že teraz ho nevidím, zmizlo z objektívu. Radši. Asi se schovalo do skrýny a bylo nádherné. O čo išlo? Něco, nějaký středověký rubáž? Alebo... No, gotickou halenu, kterou jsem nosil, když jsem prodával ručně dělané šperky na Hradech. Mhm. Ty jsi si ho aj navrhol, že jsi si ho najprv nakreslil? Tak. A co už jsem nechtěl došít, tak došel. Že? Prosím tě, a ten taky Egypt, ako na teba působili pyramidy? Bylo také obdobě, že jako dieťa ťa velmi zaujímalo, alebo skôr si inklinoval k českým hradom? Tak Egypt jako byl zajímavý, ale moc mě to nebral. A prosím tě, taká klasika československého filmu, Tajomný hrad v Karpatoch. Vzpomínáš si na ten film? Vzpomínám, blbost. No. A máš raději moře anebo hory? Obojí. Nedělám rozdíl. Bojím se teda vody, když do ní mám vlézt, jakože plavat, ale miluju moře a miluju hory. Aký jsi mal nejvážnější v životě úraz? Spadl jsi z kola nebo z houpačky? Z kola. Z kola? A boli aj následky nějaké? Otřes mozku. I zvracení? Nevím, to už nevím. No a pak na hokej, takový klasický. Jako. Ale jinak jako. Kdyby si měl prostředky a mohl si vytvářet nějakou charitativní činnost, jak by vypadala? No tak já, i když nemám prostředky, tak vytvářím charitativní činnost tím, že maluju vlastně. Každé 2 roky dávám obrazy na konto bariéry pro chartu 77 na postižené děti nebo studenty. Takže
aspoň takhle, když nejsou ty prostředky, tak pomáhám.